podporu dnes tady v Hledišti v Brně. První kolo, first round. Jeho soupeřem je tedy Denis Vigovský z Ukrajiny v modrém a jdeme na první kolo. Vlasov to zkouší kopy z levé nohy, stejně taky ukrajinský soupeř. Další high kick. Přeskočený high kick. Vlasov se hodí zmínit i to, že má zápasy v K1, takže rozhodně nebezpečný nejen na ruce, ale i těma topama. Tohle hvízdlo. No zatím nohy v akci na obou stranách. Teď zkouší aktivovat Vasil i ruce. Zatím si tak měří vzdálenost, ať už těmi kopy nebo tím předním džebem. Hledá si svýho soupeře. Denis vzal zápas celkem snadno na zem. Vasil tam zrovna šel v tom výskoku, že neměl dobrou stabilitu. Pokus o přechod do lepší pozice a ten se povedl. Určitě toto výhodná pozice, nebo vůbec to přenesení zápasu na zem právě pro ukrajinského borce. Určitě, má dobrou kontrolu té země. Pracuje lehce kladívkama, nejsou to údery, které by Vasil nějak ohrozily, ale bodují tenhle ten zápas. Je hlavně vidět, že Denis Vigovský je na té zemi zkušený. Pro Vasila bude problém se z toho dostat. Krucifix, velice nepříjemná pozice, která může skončit i ukončením. Jedou čisté údery. Vasil musí začít něco dělat. Nebude stačit jenom schovávat hlavu, ale musí se začít bránit. Ale opravdu velmi nepříjemné. Se to zatím nejsou nějak tvrdý údery, ale jde to všechno čistě. Vasil by si potřeboval stáhnout soupeře níž k nohám, točit se k němu. Ukrajinský bude zůstat napomínání za údery do zátylku, pořád boduje. A teď ty lokty. Teď přicházejí lokty, to je velice nepříjemný začátek pro Vasila. Tak je dobré, že vyprostil tu levou ruku. Tady by potřeboval underhook dostat tu pravou ruku pod soupeře a sunout se mu dozad, ale Ukrajinec ho tam nepustil. Vasila krásně kontroluje nahoře u hrudníku, když Vasil nemůže využít nohy k mostování. I když týdecí pozice Ukrajinec nedokáže dát nějaký tvrdší úder, který by ohrozil, jak je vysoko, tak ale pořád boduje, má absolutní kontrolu tohohle toho kola. Je vidět, že se hlavně hraje podle jeho karet, že přesně diktuje ten vývoj zápasu. Pokus o Amerikánu nevyšel, ale pořád drží. Vasilovi se podařilo vstát, ale nechal tam hlavu na gilotinu. Musel odklepat. Tak to je nepříjemná porážka. Ve chvíli, kdy už se zdálo, že vlastně se dokázal postavit, že se z toho nejhoršího dostal za burácení diváků, tak Ukrajinec si tam chytl Vasila do gilotýny a velmi rychle to ukončil. Přesně tak, Vasil tam tu hlavu na okamžik zapomněl a Ukrajinec ho krásně potrestal. Jak jsme se bavili na začátku, prostě soupeři na poslední chvíli dokážou rozhodně potrápit a tady se nám to potvrdilo. Velká škoda, že se vlastně Vasil nedostal ani k tomu boxu, že vlastně toto bylo klíčové.
tak. Denis, musíme uznat kvality Denise, dobře si svýho soupeře přečet, nastudoval, domácí úkoly splnil na jedničku, nenechal se ohrozit v postoji, okamžitě, jak byla příležitost, vzal Vasila na zem a tam už si diktoval to tempo a to, co mu vyhovovalo. Tady je to ukončení, kde Vasil nechal tu hlavu hluboko a musel odklepat. Vidět, že Vasila takováhle prohrá, hlavně doma, mrzí. Dámy a pánové, v tomto duelu vítězí v prvním kole na Guilt and Choke Modrý roh a Denis Bykovský. A sportovně zatleskal soupeři. Vasil. Já vím. Já poprosím o chvilku ticha. Vím, že ti teda Vasil nie je do reči, ale ja by som to chcel teda uviesť trošku ešte predtým na správnu mieru. Ty si tento zápas zobral naozaj v ultra short notice. Zobral si ho túto stredu. Naozaj sa ti zmenil súper. Mal si krátky čas na to sa pripraviť. Je mi ľúto, že si prehral svoj zápas, ale možno by si nám mohol povedať také svoje prvé bezprostredné pocity hneď po zápase. Na hovno. Len ty dokážeš povedať na hovno a smiať sa pritom. Priatelia, veľký potlesk pre Vasila Ducára. Vasil hovorí, že mám povedať, že ďakuje, že ste prišli, ale ja by som bol naozaj rád, keby si to povedal, Vasil, ty. Skús. Naozaj sú to tvoji fanúšikovia, ktorí prišli, zaslúžia si to. Jo, ďakujem. Tak priatelia, nebudeme ho trápiť. Dámy a páni, veľký potlesk pre Vasila Ducára.